DRS, tak to je jedna velký kapely, 198 km, takže se drží na prvním místě. Žana časem 12.62, na první stavce Miroslav Kocar, Česká Ben Leo, to je také Kelejko, za 110 km. To jsou takzvaný šatliči počasí, nebo krásného počasí, který přináší právě ty mraky. Někdo říká před tím ignoru.